Good evening. It's a surprise to all of us. Takže jeden z těch nových systémů je možnost uzdravovat se navzájem v tom týmu. Kdy ta situace byla končila třeba i smrtí té postavy, tak jsme hrdí jako tým na to, jak detailní a kvalitní krajina se podařila do Army 2 dostat. Nejenom, že je obrovská, ale opravdu je extrémně detailní. Přímo na E3 jsme představili naši novou hru Take on Mars. Navazuje na předchozí Take on Helicopters. V tomto případě se ale nepohybujete na Zemi, ale dostanete se na jinou planetu, jak název napovídá, je to Mars. Českému hernímu průmyslu bych přál do dalších let, aby zvládl přerod z toho hobby, z toho nadšení do skutečného průmyslu, kde pracují vývojáři profesionálně, ale zároveň neztratí radost z práce a tvůrčí svobodu, aby dělali skutečně ty nejzajímavější a nejlepší hry.